Takže nazdar, vážení posluchači, diváci, abych vás rád přivítal u videorecenze tady Corcolca Bass a Overdrive Distortion pod Bossa. Jelikož po netu se válí spousta recenzí a video ukázek týhle krabičky za kytarou, ale týhle krabičky za touhle kytarou takových videí moc nenajdete. Tak proto jsem se do toho pustil, aby člověk, který by to kupoval, třeba věděl, do čeho jde, protože já jsem pořádně nevěděl, do čeho jdu, dokud jsem si to nevyzkoušel a jak to vlastně pak funguje. Takže vlastně vidíte, takhle to je ve vypnutým stavu, sice ne úplně vypnutým, jenom v pohotovostním, úplně vypnutý to bude, když vytáhnete ten vstupní jack, to, tím se to jakoby vypojí a nefunguje. Když tam něco zapojíte, tak to funguje. První ukázka zde, jak to funguje vlastně. Moment, já musím vytáhnout šavly. Vytáhnout šavly, ano. Tady na druhý šavly. Pěkně to bzučí, protože najednou je to nespojený. Ten kontakt. Jo, vidíte, uzemním to a už to nebručí. No. Nicméně, každopádně, teď to zapnu. A začne to kreslit aspoň to bručení. Nezačne, protože volume je na minimum. Jo, jak vidíte, moment. Teda spíš jak slyšíte, tak to pěkně piští, vole. Piští to jak svině podříznutá. No a taky bych to u toho mohl natáčet, jo. Aspoň vidíte, jak si co to dělá. Tady máte level, to je normální volume. Low a high, tam bude nějaký filtr pravděpodobně. Tady máte, kurva, tam nezavu. Tady máte drive, jo. Pěkně to tam píčkuje. To je vlastně úroveň toho zkreslení, která se jakoby aplikuje na ten signál. A tady máte color, což je jako úplně nalevo je overdrive. Pičo, tak kde to bude? Úplně napravo je jakoby distortion. No, funguje to nějakým způsobem analogově, prej, kdyby to nefungovalo analogově, tak to asi nebude tak šumět. Takže, no, tohle by stačilo, nebude šumět, abyste mi rozuměli, tak to dělá přibližně tohle. Jo. Přibližně takhle to šumí. Jo, vy se vidíte, ano, nešumí. Na max to šumí úplně jako prase, takže to musím stáhnout. Mít jako prase. Ještě dobře. Budeme tím zase jakoby, no, to sám budu pojídat, no, se sami. Tak. Nevím, jestli to dělá jako jestli kabelama, nebo tady, ne, ale kabelama možná může být zvukovkou, to není, protože to dělá, i když tady máte píčnutí, to tady máte píčnutí do sluchátek, tak to dělá to sami. Takže zvukovkou to nebude. Kabelama asi taky těžko, prostě jestli to dělá samo v sobě, tak to musí mít teda lidi rád, no. Každopádně tahle ta potíž se dá vyřešit tady tou věcí, což je gate, nebo i noise gate. Ale tady si to zapnu. Kurva. Tady si trochu stáhnu hlasitost, to už tam není. Teda tady si trochu stáhnu hlasitost, ono to bude docela bohatě stačí. Jak si za chvíli ukážeme, protože to tam nemusíte rvát naplno. Já se tady trochu potumím a pustím se teda jakoby do zvukové ukázky, včetně s tou volkou. Takhle nějak nastavený by to mohlo být v pohodě. Jo, teď to vypnu. Vypnu to. Teď zapnu toto. Trošku stumíme. Tak. To je vlastně samotná ta volka. A jelikož má rezonanci vytočenou úplně skoro do plnej, tak to stejně vlastně dá dost jako zkreslený zvuk. Mám puštěný teda jenom jeden oscilátor zatím a mi je jako unisono. No, takže asi pomalu začnu prasit. Přestanu mluvit.
takže sledujte a bavte se. Thank you.
já myslím, že by to pomalu stačilo. Na ukázku. Má 10 minut, která doufám, že se to zetří. Takže já vám děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo. Když tak mi to okomentujte, co byste chtěli vidět víc a tak dále. Takže zdar.